Jo. Jak máš malý, že jo? Dendo, lezem, ale. Směr máš jasný. Směr máš dobrý. Je to úplně nějaký rozostření. Svítilo sluníčko a teď je zase chvíli. Ne. Ty natáčíš, viď? Ne. Nenatáčím. Nechci tě mít na svědomí. A nečum, jako si myslím moc. Mr. Benátor. Hej, zde? To byl tak masturbátor. Počkej. A já jenom natáčím, víš? Ale možná tam jste vidět, no. Počkej. Vydrž tam minutu. Tam opilci včera z hospody. Alča bomby, vylezla to, je tam. Počkej. Tak. Ať mě vez dolů už.